Normálně třetí světová je tady. Až si tohle to poslechnete, tak pochopíte, o co jde. Protože Vláďa vydal diss track na Musery, který je totálně zničí a úplně je pošle do kytek, jdeme na to. A pita. Ale kluci, to zase bude průser. Okej, ho smí. Přestaňte, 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 přestaňte. Odtedy... Já jsem jenom jak tam dělal to. Ej, jsem čekal úplně nějaký hrot, jo. A on jenom. Přestaňte. Samozřejmě zase si půjčil nějaký známý song. To jakoby na to, jako to bylo jasný, jo. To jsme nemohli nic jiného čekat. Ale zatím, OK, zatím dobrý, zatím něco by zkazil, jdeme na to dál. Tě potkám, neznám tě, newsy, radši to odstraňte. Videa, kde děláte, že zpíváte, songy, které texty ani neznáte. Doufáte, že jednou snad budete světový, neznáte pravdu, co vám nikdo jinej nepoví. Newsy, na píču. OK, tady už se to pohrocuje a tady už jasně řek, že prostě, newsy končí. Newsy jsou na píču, hey. Pojďte všichni se mnou. Čas je sejmout, padnou na zem, takže už se nebudou moc vednout. Newseři na píču, hey. Newseři jsou na píču, hey. Každý ho to sere, nikdo s tím nic nedělá. Zůstalo to zase na mě, já to za vás dodělám. Ježíš, to je pravda, vlastně s Mikešem taky. Všichni se na ně stěžovali a pak to zase musel doklepnout Láďa. Teďka taky, všichni se stěžují na Musery a zase to bude muset doklepnout Láďa. To bullshit, na ty hovna už se nedá dívat. Nevím, jestli se mám smát nebo začít zívat. Všichni točí stejný sračky, který točí mína. Stejný stříj a slow motion, je to stejná špína. A ten blondiak, co si pořád prohrává vlasy. Na netu má nahý fotky, chce být slavnej asi. Kajumi! Takhle, jakoby většinou jsou distraky, co třeba jakoby nic nevypovědějí, co prostě jsou distraky, co třeba takhle jakoby vypálej, jako prostě a jen takže bum, tady máte distrak, lidi, bavte se, ale tohle, co to je? Ty kokos. Podle mě teďka to budou být useri dost těžký. Ježíš Petře. Klasický modlící rituál, jdeme dál. Jsou na píču, hey. Pojďte všichni se mnou, přišel čas je sejmout. Padnou na zem, takže už se nebudou moc vednout. Newseři na píču, hey. Newseři jsou na píču, hey. Každý ho to sere, nikdo s tím nic nedělá. Zůstalo to zase na mě, já to za vás dodělám. Nechápu, co na tom všichni vidí. Vyhublí fakt boys, že se za sebe nestydí. Sundávaj si trika, ukazujou minisvaly. Já se Petr to tam, ty jeho minisvaly dodělal. OK, každopádně, hej, já bych to rád komentoval, ale já můžu jenom souhlasit se vším, co zatím řekl, protože podle mě třetí světová je venku a teďka, jestli na to bude zase mít nějaký beef, ty vole, nějaký ty museři, jestli si z toho zase nějaký, nebo třeba PJ, kdyby na to zareagoval, no to by bylo hotovo. A pak podle mě se na to vyjádří a se vládě a podle mě teďka v ostatní youtubeři, nejenom já na to natočí reakci a celkově... Bude to velký, jdeme to doposlouchat do konce. Malý holky potom píšou, že by si je dali. Otvíráte držku do hudby, chcete bejt sexy. Pak chodíte mezi nás a snažíte se flexit. Neumíte nic, než jen mluvat cizí texty. Je nejvyšší čas, abyste dostali lekci. Newseři na píču, hey. Newseři jsou na píču, hey. Pojďte všichni se mnou, přišel čas je sejmout. Padnou na zem, takže už se nebudou moc vednout. Newseři na píču, hey. Newseři jsou na píču, hey. Každý ho to sere, nikdo s tím nic nedělá. Zůstalo to zase na mě, já to za vás dodělám. Takže teď si už taky můžu založit druhý kanál na rap, ne? Tak co kluci, má to pořádnej vibe? Nějaký Denis Kubík tady. Wow, sakra, wow. Tohle jsem nečekal, že to bude až taková bomba. A podle mě, museři, odinstalujte tu apku. Teďka na vás bude takovej hejt. A jediný, co můžu říct, že já to v tom hejtu, nechci, že budu pokračovat, ale můžu souhlasit přesně s tím videem, OK? Protože... Museři na píču. Normálně,
říkám vám, do pár dní v prvních trendech.